obyčejnými slovy, ta a ta žena mě zaujala. A zrovna proto. Proto ji mám teď ještě radši, než jsem ji měl. A nebo ta žena mě nezaujala. Je mi duchovně cizí. To tady platí pro paní doktorku, ne? Že některé ženy ona tam neuznává. Nebo se jí zdá, že to příliš těžké a že to teče skrze prsty. Tak nějak teče skrze prsty. Tento dojem měla také Karla Trojanová, žena našeho profesora Jakuba Trojana. Ta napsala mi pěknou recenzi a řekla, a někde jsem měla dojem, že mi to teče skrze prsty. To tam asi je. A to patří tomu mému stylu. Že když už člověk ten čtenář nabíjí takového dojmu, teď už tomu rozumím, tak mu trochu potrhnu židli. Je to samozřejmě nezdvořilé, že? Ale vede to k takovému hlubšímu pocitu nebo hlubšímu zkoumání, že ten člověk tak pevně sedí a najednou mu ta židle trošku tak jako uhne a on se musí zachytit stolu, ale to nebyl asi tvůj případ, mělo, že tam to teklo skrze prostě nějak jinak. Takže kdo prolomí ledy, no já jsem tam nezaslechla nic o Ester, kterou teda já jsem vždycky strašně obdivovala. Ester? No, samozřejmě. Protože to je ještě víc, protože ta konala pro celý národ, že? Ano, Ester patří k červené knihovně Starého zákona. Jsou tam velké nejasnosti, má to svůj účel. Je to takový rodokaz, ženský rodokaz. Pač ten král hledal jinou ženu. Ta jeho původní žena se provinila pouze tím, že se nechtěla ukazovat nahá, pravděpodobně při velkých takových traktacích. A to toho krále hrozně naštvalo. A proto poslal své posly, jak bychom je dneska nazvali, ty estetický posuzovatele, to má nějaký jméno. Takový ty, to posuzujou vizážisté, nebo něco podobného, že? A ti přivezli mnoho dívek celé té říše perské, že? A mezi nimi byla také Ester, která má podivné jméno. Neví se přesně, co znamená, ale asi naráží i na bohyni Ištar a také naše star, možná ještě s tím jako hvězda, s tím souvisí. Ale tady byl, prostě ty Židé jsou úžasně chytrý a odvážní. Oni by tady už dávno nebyli, že? Ten Mardochaus prorocký, že? On musel vědět, že to je hra bank, že? A že to může být velké pokušení pro tu Ester, tu Hadasu, samotnou. Ale on viděl to utrpení a to nebezpečí těch pogromů, které už tehdy byly. A tak si řekl, zkusíme to. Snad ta krása toho krále obmění a Ában ve svých vyhazovacích plánech bude zaražen. To se povedlo, že a zase bychom měli všelijaké námitky, že puritáni by řekli, toto není v pořádku. Ta Ester by tam vlastně neměla být, to si myslel například Luther i Calvin, že by tam Ester vůbec neměla být. Poněvadž ona zabránila tomu pogromu a nejenom to, ale dovedla krále k tomu, že on tohoto svého velkoporadce, jakoby zástupce, potrestal demonstrativně tím, že ho dal narazit na kůl. To byl velmi parádní trest, na který se lidi dívali rádi, kdy ten člověk byl v rozkroku naražen na ostrý kůl. Je to bylo skoro horší než ukřižování. A tak byli popraveni i členové té rodiny. A nejenom to, Ester si vyžadala povolení, aby vyvraždila
stovky, možná tisíce Židů v různých městech, které se chystaly k pogromu. To se také stalo. To ani veliký Luther nemohl přenést přes srdce. Nebyl to ostatně žádný židofil. Ani Calvin, že? A když my uvažíme do dneška, jaká je situace Izraele, když víme, co bylo Shoah, když víme, jak i dnes ten antisemitismus roste, že OSN a podobné organizace jsou prostoupeni latentním antisemitismem, že? Tak se nemůžeme divit. Ne, že bych to schvaloval, ani se neoháním tím, že to není v Novém zákoně. Že? V Novém zákoně jsou také pěkné krutosti. Ale není to aspoň pochopit. Ale mým typem by ta Ester nebyla. Ale je to zajímavý typ, ten tam není zpracován v té knize. Ale napsal jsem o tom řadu studií už dřív, do různých časopisů. Jde tam o tu politickou odpovědnost, osobní angažovanost a odvahu. Tak to byla Ester. Další dámy, prosím. Sára? Sára? Věrná, dlouhověká. Ano. Vždy doufající. Ano. Sára je podivuhodná žena, která je aktivní i tím, když je pasivní. A právě, že je pasivní, tak se stává aktivní. Ona doprovází svého muže. Není to takový pejskovský doprovod. Vidíme ženy jdou po ulici, vlečou dítě, za nimi je pes. Toto není ten typ, že? Ale ona v nejhorších situacích jednala velmi statečně. Vstoupila i do harému faraonova, jednoho mocnáře, krále, aby zachránila Abrahamovi život. On řekl, řekni si sestra. V Orientě ta sestra a chod nemusí být pouze sestra krevní, může to být sestrenice, že je to širší pojem. Ona to udělala, byla přijata, faraon byl okouzlen její krásou. Ale poté, když se chystal k akci, byla to nejkrásnější žena jeho harému, by se dalo říct, že tak se stalo, jak to tam je v Biblii popisováno, že to víš, ty ženy dostaly nějaký vředy nebo osvědky, že nebo něco takového. Protože nemohli normálně pohlavně fungovat. Všechno bylo zaražené. A potom si faraon povolal Sáru na kobereček. Abrahama. Sára byla viděla. Abraham. A řekl, to si nemusel tato předstírat. Já nejsem zase takový, jak ty si myslíš. A dal mu velký majetek a hodně dobyčat a pustil ho domů. Že? Zase tady můžeme mít spoustu otázek. Ale ta Sára je veliká v tom, že ona kryla a bránila svého muže. Že si nevymyslela, že tam třeba nemůže z důvodu víry nebo něco podobného. Že? I to, jak dlouho čekal na vlastního syna. Že? Když prohlásila, co pak já jako stařena se dám ještě do nějakých rozkoší, to si přece nemůžeš myslet, Abraháme. Ale pak se stalo, že přišli ti poslové, jak si boží synové, a byli pohoštěni Abrahamem, poněvadž on nepokládal za buď Boha nebo bohy, takže poutník byl v Orientě velmi chráněn. A tu slyšel hlas, že Sára bude mít syna. Sára to zaslechla za oponou a zasmála se tomu. Takže ona jako reálná ženská, která ví, co to obnáší, když má někdo 70, 80, 90, ale ten smích zaslechli ti andělé, že? A karalit
A říká, nesmála jsem se. Ale zajímavé, že ten smích Sachatka dalo jméno potom tomu synovi Jitzchak. Jitzchak znamená, to je třetí osoba, a znamená, on se směje. Byla to výpověď o Hospodinu, který se směje nad lidskými zákruty, katastrofami, kataklizmaty a pohromami. Že? Takže překládat slovo Izák smíšek, jak bylo vždycky navrhováno, je naprosto nesmysl. Ne, smějící se, on se směje. On to vlastně vezme na sebe, a že by to bylo on, tak on by se měl jmenovat Tischak. Ona se směje, že? Sara. Ale ta je z obliga. Ne, Sara je viděna, je to jedna z našich 4 pramatek a já čas od času za ní již jako mrtvou střelím modlitbičku dvoru k nebi. To je skutečně, ta Sára je obdivuhodná žena. A i když její život je stylizován, protože my nemůžeme nebrat ty magnetofony, fotografie a tak dále, že nějak jinak se to vidělo, byl to trošku jiný pohled. Já jsem měl 2 ženy, a to byla Ester a Sára, dosti protikladné typy. Ale teď tady farářská dvojice by měla vyjít na Palouček, na Jakubův žebřík. No, když zmiňuješ tady Jakubův žebřík, tak já jsem teď se dost zabýval Rebekou. Fascinuje mě ten profil krásy a proměnlivosti, takový mateřský oddanosti a na druhé straně toho podvodnictví. Tak jestli můžu poprosit trochu přiblížit Rebeku, pro mě to je úžasný typ pravdivosti. Ano, tak to jsem rád. To pochopení je úplně kompletní, ta žena má námitky. Nebo samozřejmě, že tato kniha nezachytila všechny velké postavy. To nebylo možné, že některé tam nejsou. Je to vlastně jakýsi velký výběr. Ale byl bych nerad, kdyby se tam přeskočily ty novozákonní ženy, takové jako by takzvané malé ženy, jako byla Dorcas, nebo podobně, že které hrály v tom prvotním rozložení křesťanské církve velkou roli. Třeba když Petr je osvobozen z žáře jakýmsi andělem, to si říkám tak, že tito lidé měli své bodyguardy a že ho někdo prostě vyvedl násilím z toho žaláře. A teď on nevěděl, ale kde spočinout, že? A tak na jeden dům tam zaklepal a otevřela mu žena, něco řekla, která ho poznala po hlase. Je? To jsou krásné typy. Priska, Aquila, stanaři, že? Ty se stále tam pohybují. Lydia. To je jedna z mála velkopodnikatelek, které máme v Biblii. Ve Starém zákoně máme jedno velkopodnikatele, to je Amos. Dobytek, možná nějaké stromy, nebo něco podobného. A Lydia byla zaměřena na nach purpur, červen, získávaný z mořských tvorů. Že? A ta měla, ona pocházela z Lydie, proto se tam jmenuje jako Lydie. A žádná Lydie to nebyla, že? Byla to Liďanka. Lidijská žena. Ano, z Lydie. Byla to žena z Lydie. Jedné malozvětské menší země, z Lydie. Ale my už to máme tak vžité, že to je osobní jméno Lydie. A také naši spěchali, aby dali mé sestře jméno Lydie. A ještě dlouho váhali mezi Doubravkou a Lydií. Takže Doubravka byla v Polsku, měla velké renomé.
takže to Dobrodka je až druhé jméno. Ale tato žena byla taky velmi odvážná, že? Ona ještě nevěděla, jestli ta věc se povede, jestli ten Zbor Filipis vůbec obstojí, že? Ale ona nabídla svou vilu Pavlovi, že? Který často byl hnán z místa na místo, měl různé osudy a on tam mohl zjistovat evangelium. Že to je také žena, na kterou se trošku zapomíná. Dobře, to jsou celá řada takových těch menších žen, třeba i nejmenovaných jménem, je v tom Novém zákoně a to jde tak daleko, že jednou jsem se snažil prokázat studentům, to už je dávno, že na základě průzkumu těch tzv. Malých jmen získáme dost jasný vhled do situace prvotní církve. Takže oni se tam přímo kmitají. Jsou to diakonky, obsluhovatelky, šijou šaty a tak dále. Že? A vytváří takový skutečně sami takový koberec. Krásných žen, které se nebály vyjít. A teď bych rád vyšel nesouhlas. Až každý autor, když neslyší nesouhlas, začne se považovat za takového vzdělance, trošku připitomělého, poněvadž všichni souhlasí. A nastává takzvaný démon souhlasu. To bylo v 60. letech takový slogan. Démon souhlasu. Já si nemyslím, že musíte být přímo proti a říct si, to se napsal hanebně, tak to není. Ale třeba takové určité výhrady, že by se to a to nemělo být zmiňováno. Nebo že něco naopak nebylo vůbec zmíněno, co by tam mělo být zmíněno a tak dále. Tak jsme zatím tady měli 3 ženy. Ester, Sáru, já jsem zmínil také Támar a Liďanku. Mohl bych jednu jméno? Ano. Eva. Zatrachtila to žena. Chavá, živá. Ano, Eva je líčena na počátku knihy Genesis. To není žádný historický nebo fotografický portrét. Je to takzvaný archetyp. Je to žena, která zastupuje ženy jako takové a která je v krásném prostředí, které je nazýváno ráj. Ale potom podlehne jednomu tvorovi, protože ráj nebyl pro zlých věcí nebo zlých bytostí. I v ráji byl had. A snaží se ochutnat to ovoce, nemusel být jablko, že to jsou všechno dohady. Jak ten strom byl, mohlo to být tam vinný keř nebo fíkovník. A pak byla vyhnána spolu s Adamem. V tom se malíři velmi jako vypořádávali, našli se v tom, že jak prostě ten Adam, ta Eva, jak tam jsou hnaný a ten meč nad nimi, že. No a ta žena je tam potom vylíčena, ta Eva, jako žena, která tvrdě rodí. Pravděpodobně se předpokládalo, že v tom ráji žádné takové rození nebude, žádné porodnice tam nebudou, že to dítě přijde nějakým jiným způsobem na svět. Ale teď prostě se bude křičet, řvát, bude jí to bolet, že poněvadž pohrdla rájem a muž ten poleze přímo po břiše a bradou bude tam v té hlině, bude se snažit to, je to velmi tvrdé, je to orientálně vypravené, že? Mně se u toho trošku zjážalo, ale to je tím, že nejsem byl židovský.
Židům se nad tím žádný žaludek neobrací. Ale musím říci, že Eva má svůj protějšek a to je Lilith. Podle takové obecné tradice židovské byl Adam už jednou ženat. Jeho ženou byla Lilith, která si s ním vyhrála na úskočná. A nakonec se s ním musela rozejít. Byl to démon, byl to upír. Ten Adam se oženil s upírem. Kde? Dal hlavu. Ne? Ale tím se chce říci, že v každé ženě, možná to trošku přežen, v každé ženě, která je tady, nebo není tady, že se sváří Eva přes všechny slabosti, poslušná Božího hlasu, a Lilith, která je úskočná, lstivá a člověka prostě kopne, když ho má pohled. Že? Tak to možná, že já vás trošku provokuju, já to za pravdu, ale že tak jako se v každém Abel a Kain, to se chápe, jeden je takový, druhý takový, ale správný výklad je, že v každém lidském srdci je přítomen Abel i Kain. A člověk, duchovní člověk má rozhodnout, komu dá přednost. Ale nikdy toho Kaina úplně nevyžene. Ne? To nebezpečí tam je. Žena, která je hodná, vychovaná, je, jak já říkám, z dobrého chovu, to rozlišují studenty na dobrý chov a divoký chov. Teď už toho divokého chovu, je nemají ty tradice, je jich tam málo. Ale každé ženě, ať je z divokého dobrého chovu, ja, ať má konfirmaci, firmování, všecko, a se skrývají ty dvě osoby, Eva, eventuálně Marie, která je jako zdokonalím té Evy, a Lilith. Třeba mě dá to za pravdu. Ja? Žena, která je velmi sympatická, najednou po vás vyšla jako ta Lilith, a když jste na pokraji srázu, taková to chytne a takhle. A vy se řídíte a stará, že jste se nezabil. Děčíte potom Bohu, mám pouze rozraženou lebku a tak dále. Taková ta má teze je, to nemůžu podrobně, to už se dostat do takových intimnějších věcí, že žena je obecně lepší než muž, spolehlivější, ale když se žena pokazí, tak je mnohem horší než muž. Ona má v ruce jiné finty, na které muž nikdy nepřijde. Takové postranní, podzemní finty. Já se vyčká na tu vteřinu a potom ukáže balíčkem a všechno se změní. Že? Ale já nemyslím, že to je tak obecně pravda po levici, po pravici. Myslím, že ta lidi tak moc nepůsobí. Ale nevím, že prostě. Když se chce žena pomstit, tak to udělá lépe než muž. Muž je nemotorný, málo pohyblivý, nemá takovou fantazii pomsty. Žena se v tom přímo vyžije. Ona si to pomstu promyslí. A když ho vidí, jak ten muž trpí postupně, ne, že by jednou trpěl, ne. Ona sleduje, jak on něho pád, jak on se naráží na nějaké harbolky, jak vyplazuje jazyk. V tom se velmi raduje. Ne? Ale říkám, to je ta negativní potence, která je v každém. Negativní potence. Ale žena, když je to... Uznáváš, že toho některá teda schopná není třeba. Kdo? Že některá toho schopná není. Jako takovéhle rafinované pomsty, kterou... Ano, to uznám. Nemůžeme to podat za obecnou tezi.
Pak bychom glajšatovali všechny ženy do jednoho síta, že? No, To ne, ale, To je fajn. ale i svaté ženy No, budou velmi jedovatě kousnout, když poznají, že s nimi je špatně zacházeno. Že? Ale Se bráněj v tom případě. kdo? taky se Tady se brání. bráněj. Ano. Tak je to obrana, že? Ano, je to i obrana, ano. A není náhodou ta ženská rafinovanost pro chlapa strašná inspirace, když má o čem přemýšlet. Jo. No, ale ona to nepřijde, víš. V tom případě kapituluju. To je ta omezenost, viď? Protože po té Evě, tam No. ten had, to bylo to probuzení ty duchovní síly a ta prostě zatrvá. Ano, ten had pořád i v tom ráji je. My dneska nedržíme ráj jako historické místo, které bylo buď někde v Mezopotámii nebo v Africe, kde byl ten lidský pár, jako by to byl záznam v nějaké kronice, že nýbrž je to archetypální podání, to znamená symbolické, obecňující, které má svůj význam. Takže každý z nás může být někdy v ráji a někdy může být vykopnut z ráje. I dnes ten ráj, i to bezrájí stále probíhá. V nás je touha po ráji i taková chtivost po té svobodě mimo ráj. A nemusíte všechny mé teze brát, ani já je sám neberu. Někdy. A co taková Ráchel a její symbolika mezi těmi? Teď symbolika jako ovce, nebo? Ne, myslím jako tu jmenovitě Ráchel a její symbolika přes všechny časy, čili i otázka převtělování, to je otázka na tebe. To nevím přesně, na co myslíš. Ráchel, která i po smrti působí. Tak. Ano, Ráchel představuje pak Izrael, který ztrácí své děti. A to má na mysli prorok Jeremiáš, myslím, že Ráchel lká nad ztracenými dětmi. A neviděl bych to něco spiritistického, nýbrž, že každý člověk po smrti působí. Každý, prostě my nejsme dřeva, která se hodí do nějaký rakve a teď to tam zapadne, že my jsme lidé, člověk má něco božského v sobě. Proto já si myslím, že se máme za své mrtvé modlit. Pokladám to za nějaký nedostatek církví. Židé se modlí za své mrtvé. Muslimové se modlí za své. Staří Inkové se modlí. Katolická církev se modlí za své mrtvé. Pravoslavná církev se modlí za své mrtvé. Ale my jsme jediný malý ostrůvek v celém náboženském světě, kde modlit se za mrtvé je pokládáno za modloslužbu nebo něco nehorázného, až Bůh to vidí. Ale když to Bůh je také živý, je stále oslovitelný, stále může i tomu mrtvému, který se nezachoval, nějak pomoct, nebo ne? Já teď myslím na citát, jestli dovolíš, Alexandr Meň Ano. říká právě, u Boha není mrtvých, u Boha jsou všichni živí. Ano. To je To ohromné. říká i Ježíš taky. To je Bůh prostě není Bůh jako mrtvých. úžasné. Ano. To propojení, že jo? To propojení, ano, to propojení, ano. Vlastně stálý život. Ano. Neboť v apoštolském vyznání máme také řeč o obecenství svatých a to není míněno jenom ty tady v církvi, ty církve, které tam byly, že ti věřící v těch sborech, nýbrž je také obecenství s těmi zemřelými.
Prostě my se To je můžeme radovat. zkušenost. Co? Ano. To je zkušenost. Ano. Říkám, nejsem, prosím. Mě to dopověst, já počkám, já to nezapomenu. Můžete mluvit nahlas, protože já jsem hluchý. Jestli se něco ví o ženě Joba. Ano. Když se ožení vdova? Ne, jestli si něco ví o ženě Joba. Jobova já žena. slyším. Jestli se něco ví o ženě Joba, o Jobově ženě. Ví se pouze jedno, že nezděla osud svého muže a řekla, jak to tam je přesně, Zlořeč Bohu a umři. a zemři. A ten verš je nejasný. Až proklínat a žehnat může být někdy spojeno dohromady, jak je to hebrejský sloves. Ale prostě můžeme říct, že nevydržela ten tlak, nebyla solidární se svým mužem a vzdala se ho. Takže je to politování hodný případ. Pokud tomu dobře rozumíme, že? Dobře, tak teď jsou na řadě. Můžu se zeptat na Máří Magdalénu? Tak. Máří Magdalénu. Jo. Teď Víš, Máří Magdalena, to je ta hrana, o které si tady mluvil, že jo? To je přesně to, jako Máří Magdalena je hlavou určitě v Novém zákoně. ano, velkou osobou, kterou lze přihodit hned Marii Matce Páně, žena z města Magdal, to je Magdalena, o které se v církvi hovořilo různě. Katolická církev ji má za světici právě proto, že byla údajně nevěstkou, velkou nevěstkou. A katolická církev má ráda takové postavy, které jsou hodně dole, hodně zlešily, aby potom mohla vyzvednout. Potřebuje ten kontrast. Ale není nikde prokázáno, že Maria z Magdaly byla nevěstkou nebo kurtizánou. Nie, to není. A to, že z ní byli vyhnáni ty démoni, to neznamená, musíme se ptát, jaký démoni. Mohla to být žena velmi bohatá a ta její závislost mohla být majetková, peněžní. A toho se vzdát někdy horší, než dát se nějakých sexuálních aktivit. Stojí velmi vysoko, já si myslím, že je nedoceněna, a všechny studie, které jako zachycují, pozitivně něco dobrého říkají. Je to jediná žena, s níž Ježíš po zmrtvých stání mluvil. Důvěrně, kdy ji nazval jejím jménem, a ona nazvala Rabuni, mistr, že to nemá nikde obdoby. Proč byla tak zamítaná od počátku, že to nevím, je to podivné, ale řekl bych, že to je vynikající svědkyně Kristova. A že bychom ji neměli, když řekne Marie Magdalena, hned mít tu představu, ten oblak toho, jak někde prostě si to rozdává na ulici s někým za peníze, že to se vůbec nesouvisí. A co si myslíš o té knize Šifra mistra Leonarda, kde mluví o té Máří Magdaleně? No tomu se nechci tak moc vyjadřovat, protože je taková hodně kluská půda. Nevím, to jako bych nechtěl rozvádět, že to dílo má svůj význam, ale musíme ho brát jako střízlivě, jako určitou možnost, nebo určitou fantazii. A není to ale žádný doklad, o který bychom se mohli opřít. No, takže bych řekl jenom, že ta Maria Magdalena
stojí skoro rovnocenně vedle Marie Matky Páně. Jsou to dvě Marie. Těmi Mariemi jsou tam přímo hemží do zákona. Maria Marta. To byla jiná Marie, než z Lazarova sestra. Ano, taky, ano. To je další, to se správně, ano. To jsem, nevím, co mi uvedl, ale možná jenom jako, ale jmenovitě myslím ne. A v tom seznamu je, v tom seznamu žen je. Tam je také mnoho nedorozumění. Ještě za první republiky, myslím Adolf Novotný, tehdejší profesor osvícený, založil spolek Marta. Proč? Protože se mu zdálo, že Marta je nepochopena, vykládá negativně, než to Marie má všechnu tu slávu, všechnu tu smetánku a tak dále. On chtěl ukázat, že i ta Marta, jakožto sociální pracovnice, má svůj velký význam. Což je pravda. Stíhala v oboje. Ano, oboje, ano. To je pravda. Ale tam to má i symbolický význam, to bychom se dostali. Ta Maria představuje novozákonní církev a ta Marta starozákonní. Takových obratů a scén v zákoně několik. Proto ta Marta obsluhuje, to jsou ty rity, že? Stará se o ten chléb, když to Maria sedí na svém zbožném zadku a naslouchá. Ne? A to bylo pro toho svědka jako by takové svědectví nového zákona. Podobně Jan a Marie pod křížem. Že? Už dávno bylo zjištěno, že to má symbolický význam. Nikdo nemůže dohledat, jak to tam teď skutečně bylo. Nejsou žádné historické záznamy, nemáme žádnou evidenci. Ale že ta Marie je tam jakoby typem starozákonní církve a Jan typem novozákonní církve. Pro Jana je Marie matka. Starý zákon a celá židovská tradice má ten mateřský charakter. Ne? A naopak, že někdy musíme počítat s tím, že to je spíš jako podobenství. Jako nikdo nemůže pochopit z božných lidí, co ta naše Mária, která je teď v nebi a všecko observuje, co pro Boha dělá v Káni Galilejské, na takovém hodokvasu. Ne? Ještě se starala o to víno, aby toho vína tak bylo dost. Že to tak nejde, že to nebo synovi nemají víno, průšvih. Tak tam je také hodně symboliky a samozřejmě to také svědčí o tom, že to byla svatba nějakého příbuzného té Marie, že něm se tam tak nedostali. A také to, že ten křesťanský, ježíšovský typ neodmítal víno nebo maso, že nebyl asketický, když to ten janovský, esejský byl asketický. A když někteří lidé, abych teďka naštal polovinu, a říkají, já nepiju víno, protože je to nezdravé, je to proti přírodě, tak já se vždycky zeptám, a co ten ubohý pán Ježíš, který pil víno? Vy spíše zastáváte tu linii Jana Křtitele. Ještě byste si měli připravit ty kobylky. Kobylky správně připravené a s medem z divokých čar. No to by i mě chutnalo, to mohlo být dobrý. Tak by to bylo tak špatný. Ale žádné víno. No, ale to je, nechci se dotýkat lidí, kteří tady vlastně nejsou. Že? Je to jejich věc. A oni to Pánu Ježíši nevyčítají. A to s tím se můžeme spokojit. Tak pokud nic nemáte, tak bych to uzavřel, nebo vy to uzavřete
Jsem rád, že jste mě pozvali, poněvadž psát takovou knížku je obtížné, trvá to měsíce a měsíce a musí to stále opravovat a pořád se to vrací. To tady moje přítelkyně Jarka dobře ví, jako počítačová expertka, že prostě vám to z toho kalicha vrací. Tam je jedna taková elegantní dáma, která tam taky byla, je to portugalistka, jak jsem se dověděl, která mě stále jako stále to vracela. Na pokraji jsem měl různé takové čáry, červené, zelené a jiné. Ne, to se už neužívá, to jste také někde už dříve, to musíte vyškrtnout a tak dále. Řekl jste 3krát stejné slovo v jedné větě, to nejde. Vy si s tím byli veliké. A byla výkladná filoložka. Ano, ona je filoložka, ona je portugalistka. Jo, jmenuje se Kristýna Nesvedová. Já jsem až postupně dověděl od Čárky Graové, že to je velmi významná, nebo dost významná portugalistka. Ta vystudovala portugalštinu a španělštinu. A to dělá trošku jakoby bokem. Ale to jí baví, ale to bylo stále, ne, tady, nebo vy tady děláte dvojtečku, to nejde, dejte tam tečku, nebo dokonce uděláte dvojtečku a po 4 slovech další dvojtečku, no to nejde. Je péči to filologické typy, nejsou z toho pochopit, že autor může mít svůj úplně vlastní styl a může dělat dvojtečku za každým slovem, když se mu to líbí. To pro ně je horor, je to horor. Oni tím trpí, já to chápu. Velmi tím trpí vnitřně. Ty tam musela Hrabalovina dělat čárky v těch... No, čárky. Bo tady čárka nepatří, udějte jinde a tak dále. Že? No, to přijdou. Ale jinak velmi příjemná, že? A udělá to dobře, protože na tom hodně záleží. A ještě prostě si našla tu autorku Věru Veroniku Tidlitátovou, která je, myslím, vynikající kreslíčkou. To se povedlo. Ano, to myslím se povedlo vám, že ona na to má velkou zásluhu. Ale říkám, je to velké dobrodružství, tedy trvá mnoho měsíců. Člověk se tím trápí, škrtne to, napíše to znova, pak jde s radostí do redakce Kalichu a tam mu řekne redaktorka, to nejde, jak se to představujete, já vám to pošlu. Ale skutečně to celý pročte podrobně, i všechny prameny a tak dále, že je velmi důkladná. Ale my s jedným oblikem máme zkušenosti s redakcemi, že každá redakce je trošku jiná. Ani tak velké redakce nebo slavné, jako je Vyšehrad, ani ty nejsou bez takových určitých zvláštností a poruch. A když to potom vyjde, při prvním náhlédnutí se objeví chyba. Že? Ano. Vždycky se objeví nějaká chyba, vždycky. Já chci jenom